přesí na debatě alarmismus, skepticismus, aktivismus, klimatická kríza v centre kultúrny vojen. Začíname viacmenej na čas a nebudeme o čase čakať kvôli tomu, že 16.30 už máme na námestí performance, ktorú by som chcela, aby sme všetci stihli. Takže mám tých otázok na mojich dvoch hostí, hostia a hostku, naozaj veľmi veľa, sú veľmi zaujímavé. Tak najprv dovolte, aby som predstavila Martu Fanilovu, ktorá je jedno z najvýraznejších postav klimatického aktivizmu, takého toho ako to povedať, aby to nevyznelo zle. Nie takého toho typu, že sa privezuje niekam na ťažiarenské teda veže, ale takého lobistického typu, môžete povedať tak. Takže viacej sa stretáva teda už naozaj s politikmi a snaží sa s nimi viesť diskusie teda z pozície mladého človeka, čo je podľa mňa úplne ako obdivuhodná aktivita. Je to absolvovala magisterské štúdium žurnalistiky na Filozofickej fakulte v Bratislave. Je jednou z iniciátoriek petície Klimaťa potrebuje, ktorá je jedno z najväčších teda podobných petícií na Slovensku a momentálne ambasádorkou Európskeho klimatického paktu. Venuje sa téme klimatickej krízy, ktorú ako novinárka aktívne komunikuje, okrem iného má aj vlastný podcast o zelených témach a ekoinak. Mojím druhým hosťom je Vojtech Pecka, ktorého ja som osobne spoznala cez jeho publicistickú prácu na seriáli takých longreadov na Alarme, ktoré, pre tých, čo neviete, Alarme je taký angažovaný denník, internetový magazín, povedzme, no také niečo. Veľmi zaujímavé médium ináč kde vlastne publikoval sériu článkov o klimatických dezinformáciách. On sa pohybuje na pomedzi grafiky a sociálnych vied, ako mi napísal do CVčka, vyštudoval magisterský odbor teoretická sociológia na fakulte sociálnych vied Univerzity Karlovej a pokračoval na doktorandskom, momentálne prerušenom, štúdiu na fakulte sociálnych štúdií na Masarykovej univerzite v Brne. V dizertačnej práci sa zameriava na vzťah ťažobného priemyslu a klimatických zmien, avšak dlhodobo pracuje na tvorbe audiovizuálnych a interaktívnych inštalácií, 3D grafik a videí, pritom je príležitostný kurátor, editor a publicista, takže uomo univerzál. Vo svojej teda praxi, ako som spomínala, spolupracuje s denníkom Alarm, kde teda spolu vytváral koncept reportáže o klimatickej kríze budúcnosti teraz a napísal úvodný článok Pohľadom priepasti, teda veľmi odporúčam čítať. V súčasnosti publikuje pre server Alarm, alebo A2 Alarm, pedialný seriál o organizovanom klimapopieračskom dezinformačnom hnutí, ktorý by mal koncom roka vyjsť aj knižne. A o tom nám aj porozpráva potom v rámci prezentácie. Najprv teda vyzvem Martu, aby nám trošku predstavila svoje aktivity, takže ja pustím obrázky, ktoré nám si pre nás pripravila o jej vlastne aktivitách, takže a mikrofón správne tu nájde. A vidíš, že si druhý, super. Tak ahojte, ja nebudem mať prezentáciu ani prednášku, možno len spomeniem nejaké svoje aktivity a budem hovoriť možno o tom, prečo je dôležité hovoriť o klimatickej kríze, ale tým, že nemám veľa času, tak budem sa dať skôr otázka. Tak ešte raz, svoje meno je Marta, som jedna z iniciátorov petície Klimaťa potrebuje, čo bola vlastne taká najväčšia online petícia na Slovensku a v podstate už asi 6 rokov sa venujem klimatickému aktivizmu, mám 26 rokov. Takže som sa mu začala venovať počas vlastne strednej a potom aj vysokej školy. Pre mňa je dôležité vlastne to, že naozaj ja, aj moja generácia, aj mladí ľudia okolo mňa sú vlastne taká tá prvá generácia, ktorá pociťuje dôsledky klimatickej krízy na vlastnej koži. Zároveň sme posledná, ktorá naozaj s tým niečo môže spraviť.
A máme pred sebou naozaj otázky typu, že či mať deti, alebo ako proste fungovať v tomto svete, takže naozaj, že to je jeden z dôvodov, prečo sa ja tejto téme venujem. Čo by som povedala mojim aktivitám, tak snažím sa vlastne hovoriť o tejto téme a nejakým spôsobom sa rozprávať ľuďmi o klimatickej kríze a vlastne hovoriť o tom, prečo je to potrebné. No a v podstate ten aktivizmus na Slovensku možno začal aj pri tých Fridays for Future štrajkoch. Môžem prekvapiť? Pri Fridays for Future štrajkoch na Slovensku, pri ktorých som vlastne tiež bola a postupne vlastne sa vyriešili nejaké veci, ale teda mám tam fotky hlavne z Klimate potrebuje, kde sme boli šiesti, momentálne už vlastne v Klimate potrebuje nepôsobím, kto z nás nepôsobí, v Klimate potrebuje, ale sú to vlastne také fotografie toho, že čo sme robili a s kým sme sa stretávali a tak. Možno môžem povedať taký princíp, mať petíciu a snažili sme sa vlastne rozhodovať o tri požiadavky, ktoré v tej petícii boli. Jedna z tých bola vlastne vyhlásenie stavu klimatické núdze. Stav klimatické núdze už vyhlásenie napríklad v Európskej únii, na Novom Zélande a v niektorých krajinách. My sme sa snažili vlastne o to, aby Slovenská republika prijala nejaké konkrétne záväzky a aby vlastne dosahovala ambicioznejší cieľ, čo sa týka klimatickej krízy. A žiaľ teda naša petícia nebola úspešná, ale teda Klimate potrebuje síce bezo mňa a bez toho všetkých, ale pokračuje ďalej a robí si svoju činnosť. No tu sú také nejaké fotografie toho, že ako sme odozdali petíciu a čo som robili. Nie sú tam asi všetky, prečo, ale to nevedí. A bolo to v podstate taká zaujímavá skúsenosť, pretože prvýkrát možno politici na Slovensku začali hovoriť o téme klimatickej krízy, kedy predtým na Slovensku naozaj nikto ani nechcel úplne ešte hovoriť so slovenských politikov a vyzeralo to ale žiaľ tak, a možno sa o tom budeme baviť aj neskôr, že v podstate síce chápali, že je to problém a že to treba riešiť, ale boli to skôr také populistické kroky, ktoré robili, že napríklad vysvietli Bratislavský hrad Klimate potrebuje hashtagom, ale potom neprišli ani na rokovanie o našej petícii. Takže naozaj, že ten stav, v akom vlastne aj ten aktivizmus nie je úplne dobrý, ale teda veľmi sa teším, že napríklad na Slovensku už vzniklo aj, že Klima hnutie, čo je vlastne taká spleť klimatických organizácií, ktoré sa vzájomne vlastne koordinujú, spolupracujú, takže to je veľmi pozitívne, že v podstate ten aktivizmus na Slovensku ako taký už sa zlepšuje, už to nie je len o organizácii Greenpeace, ale tých organizácií je veľmi veľa a spoločne vlastne sa koordinujú momentálne napríklad taká z tých noviniek je slovenský klimatický zákon, ktorý pripravuje Ministerstvo životného prostredia. Takže v rámci toho Klima hnutia ešte vlastne aj ja fungujem a spoločne sa snažíme nejaké veci robiť správne. Takže toto je taká tá mini úvod k tomu, že čo robím, ale teda momentálne sa skôr sústredím na svoju žurnalistickú tvorbu a podcast a tak, ale teda bolo to v podstate pár rokov toho klimatického aktivizmu. A momentálne som vlastne ešte ambasadorka Európskeho klimatického paktu a tam sa tiež venujem vlastne téma klimatickej krízy a už na tej európskej úrovni. Pred troma týždňami som bola vlastne v Bruseli a tam sme spolu s ďalšími aktivistami z celého sveta vlastne z celej Európy riešili práve aj tému klimatickej krízy, takže vlastne snažili sme sa vlastne o tom tak rozprávať. Takže toto je taký úvod nejakým veciam, ktoré robíme, ktorým sa venujeme a potom to asi rozvinieme. Áno, ja sa ťa ešte budem pýtať, že aký to má efekt, tvoja činnosť, to ma veľmi zaujíma. A teraz otvorím prezentáciu Vojtecha Pecku. Verím, že úspešne sa to spomenuje. Ja ti to asi podám, aby si to sám posúval. Ja si to jenom napisujem. Všem dám nejak ty, skleničky. Aha, vidíš, že sú tam trošku zbytečné. Môžem to navíť niekto malo. Děkuji. Tak já tady trochu shrnu to, co jsem, jak Diana vzpomínala, teďka psal vlastně v průběhu roku pro deník Alarm. A to je takový obsáhlá série článků o popírání klimatických změn. Ono, nevím, jak je to úplně jako téma na Slovensku, my jsme to měli velmi intenzivní, vlastně do teďka je Česká republika poměrně dost, jak okolo, dejme tomu, v nějakém kontextu Evropy dost klimaskeptický stát. Já možná začnu tím, že shrnu trošku, jak vlastně ten klimaskepticismus nebo něco, co se dá říkat jako organizované klimaskeptické hnutí vznikalo. A
začnu teda trochu do historie, jak vůbec vznikala klimatická věda. A protože to je vlastně pro ten kontext celkem důležitý. A my máme tendenci asi to klima řešit, jako mít tendenci vnímat jako klimatickou problematiku jako něco, co je novýho tady s náma v posledním, nebo tomu třeba 30 letech nebo 20 letech, co se to řeší na globální úrovni, nebo v posledních, dejme tomu třeba 10 letech, kdy se to se stává jako tématem politiky poměrně výrazným, ale vlastně to téma už začíná, má kořeny nebo zkoumání nebo tomu globálního oteplování už někdy v 19. století, kdy s rozvojem fyziky a termodynamiky se vlastně začíná zjišťovat to, že atmosféra zřejmě bude zachytávat nějaké teplo, což vlastně hypotéza Josepha Fourièra už někdy z počátku 19. století. A to potom v průběhu v polovině 19. století vlastně zkoumají další, zjišťuje se, že existuje něco jako oxid uhličitý a ten, že má teda ty schopnosti zachytávat teplo, to zjišťuje vlastně už v polovině 19. století Eunice Futová a potom nezávislý John Tyndall. A zároveň tohle je doba taky, která překotné industrializace, rozvíjející se průmyslové revoluce, přechází svět vlastně teda začátku západní posunost, to rozšiřuje všude na spalování fosilních paliv jako na primární zdroj své energie. A vlastně už to přepářilo města takovým způsobem, že to v podstatě bylo nepřehlednutelné, takže už i vlastně není úplně překvapivé, že někteří se aby dohromady začali zjišťovat, teda pokud je výsledkem hoření fosilních paliv CO2, který má oteplující důsledky, jestli to nemůže mít nějaký vliv na klima. A to vlastně začal koncem 19. století zkoumat Svante Arrhenius, udělal nějaké první výpočty, a kde došel, že zřejmě při zdvojnásobní koncentrace CO2 v atmosféře by došlo k oteplení o 5 až 6 stupňů Celsia. Ale nicméně to se postupem času první půlce 20. století ta hypotéza jde trošku k ledu, protože se s rozvojem teda spektrometrů dělají experimenty a vypadá to, že efekt CO2 a další skleníkový plynu bude zřejmě překonán působení vodní páry, která je taky silný skleníkový plyn. To nicméně se potom v průběhu 20. století vyvrací s nástupem přesnějších spektrometrů, které ukazují, že zrovna v té části je takový okno jako tyho radiačního působení vodní páry, takže CO2 skutečně má nějaký vliv. A nicméně v té době ještě bylo jako chápaný případní oteplení spíš jako pozitivní věc, protože se snížení náklady na topení zvýší se tomu produktivita v zemědělství, takže třeba britský vynálezce Guy Callender, který byl amatérský taky meteorolog, tak v průběhu už se zaregistroval v první půlce 20. století jako růst už teplot, což bylo tenkrát ještě celkem nejistá hypotéza, protože ty rekonstrukce globálních teplot, to je poměrně komplikovaná věc, a on byl jeden z pionýrů, který se jí snažil dělat. A tak ten si myslel, že to bude teda něco pozitivního, co nás případně zachrání před další dobu ledovou, která by mohla přicházet. A takový ten přerod potom směrem k vnímání k oteplování jako krize nebo jako problému vlastně začal přicházet až po druhé světové válce, kdy se zároveň do klimatologie začalo potom více investovat, protože během druhé světové války jak meteorologie, tak klimatologie tak měly poměrně výrazné využití ve vojenství. A vlastně se klimatické a meteorologické modelování se stává jako jedním z prvních, kterým se dostává výpočetní výkon hned po studiu jaderných reakcí a po druhé světové válce vlastně zastupujícími prvními počítačemi. No a v tu samou dobu je i teda informován o tom na vrcholné úrovni poměrně fosilní průmysl, kdy na vlastně už koncem 50. let, kdy na konferenci American Petroleum Institute je vlastně přednáší Edward Teller, který informuje o tom, že potenciální jako negativní důsledky můžou být dost masivní, včetně zatopení pobřežních oblastí a podobně. A což jako z dnešního pohledu vypadá dlouho, nicméně a tenkrát ještě to vědění bylo dost nejistý, takže to bylo spíš takový varování, tohle se může
v budoucnosti stát, ale jo, pardon, tady rovnou něco pošlu dalšího. Tak, ale nicméně vzhledem tomu, že fosilní infrastrukturu máme před sebou třeba životnost na desítky let, často i 50 let, tak vlastně ty důsledky rozhodnutí už z té doby vlastně jsou s náma vlastně víceméně až do teďka. A takže poměrně to fosilní průmysl začal jakoby brát vážně v průběhu potom 60. let vlastně se je první varování pro nějaký jako vyšší úrovni pro vědcem Rogerem Bebelem pro zprávu pro Lyndona Johnsona, amerického prezidenta, a vlastně po té chvíli už jako začíná rozvíjet fosilní průmysl svůj vlastní klimatický výzkum, kdy začne zjišťovat teda, co bude potřeba dělat. V tu dobu jeho příspěvky byly poměrně ještě jako, jak řek, konstruktivní, kde se vlastně snažil zjišťovat, co bude, a to se potom změnilo poměrně rychle, nebo poměrně razantně v 90. letech. Teďka, když jako rychle, já jsem slíbil, že to bude krátký, teďka jsem zjišťuju, že možná, že se tady nabíhám do nějaký širší přednášky, tak to zkrátím. Dobře. Sorry. A když jsem to dokázala počúvat, ale... Já jsem si myslel, že to bylo. No tak, takže, co se stalo velmi, velmi rychle v 70. 80. letech, že tenhle výzkum, který vlastně fosilní průmysl rozjel, ho informoval o tom, že to je skutečně problém, bude to problém a že je třeba ho řešit teď. To se začalo vlastně v průběhu 80. let, kdy se založil panel mezivládní pro klimatické změny IPCC. Začaly se organizovat první konference, ale v těch taky zároveň vlastně v 80. letech většina těch fosilních gigantů svůj výzkumná centra uzavřela a svrhla se na něco, co vidíme třeba tady teďka, a to je do dezinformační kampaně. A vlastně jejíž cílem je primárně získat čas. Čas na to, aby mohlo vlastně dál spalovat fosilní paliva. To už teďka jako existuje, v posledních zvláště 15 asi letech existuje enormní množství literatury, tohle tady akademické, tohle je část jako diagramu, jak vlastně celý ten systém funguje, který je poměrně jako rozsáhlý s velkým financováním a zároveň není ani izolovaný jako čistě jenom na problematiku fosilních paliv. Ono v podstatě, když se koukáte do historie 20. století, tak v podstatě vždycky, když nějaký mocný průmysl nějak napadla věda nebo ukázala, že má nějaké negativní důsledky, tak přišla nějaká forma dezinformační kampaně, ať se jednalo o freony a ničení ozonové vrstvy, ať se jednalo o kyselé deště, způsobené teda oxidy síry primárně z průmyslu a z energetiky, nebo ať se jednalo o problematiku olovnatého benzínu a podobně. Takže to je takový trošku jako univerzální princip, který byl teda ještě nejznámější. Nejznámější jeho příkladem je teda tabákový průmysl, který tohle exceloval celou tu vlastně technologii vyrábění zmatku a pochyb o vědě, vlastně praktikoval po 50 let, potom taky za to byl odměněn poměrně výraznou pokutou, nebo právě to není přímo pokuta, ale musel zaplatit v podstatě při zaplacení 200 miliard dolarů za svůj dlouhotrvající dezinformační kampaň. Něco tak, možná bude taky čekat fosilní průmysl. A možná to jenom zavřu takovou krátkou poznámku o českém prostředí, kde vlastně do českého prostředí se ta dezinformační kampaň dostávala po takových třech osách. Na začátku po ideologické ose, který tady představitel byl Václav Klaus hlavně, který to vlastně navázal jako na nějakou takovou volnotržní fundamentalismus, který vlastně říkal, že jakýkoliv zásahy do ekonomiky jsou špatně. A postupně potom k tomu se mu přidali čerstvě privatizující, nebo respektive čerstvý uhlobaroni, který vlastně český průmysl ty nejtoxičnější aktiva, který se zbavoval ČES a další aktéři, skoupil a potom ještě vsázal na to, že vlastně bude ty uhelné elektrárny nějakou dobu provozovat, než budou uzavřeny. A nakonec ještě vlastně subjekty spojené s ruskou dezinformační válkou, protože Rusko je fosilní velmoc, vlastně svoji většinu, svojí moci a zdrojů má z exportu fosilních paliv a pro něj je vlastně dekarbonizace dost velkým nepřítel. To jsou u nás jako v Čechách takový tři hlavní zdroje, které vlastně dělají z posledních teda 30 už let chaos kolem problematiky klimatických změn. A vlastně ten cíl strategicko-politický je k tomu vlastně zamlžit tu situaci, aby se otupily hrany jako ty vědy a z aktivistů se vytvořila vlastně skupina iracionálních bytostí, které jako chtějí
ty nesmysly a tím pádem se umožnilo spalování fosilních paliv po delší dobu. Tak to je můj teda velmi rychlý a krátký úvod. Super, tak jsem pěkně hned aj nadviažem a tím otvoríme debatu. Ta schéma, kterou si ukazoval, tak já si pamatuju, že jsem podobnou schému viděla aj zo strany konšpiračných médií. A chcem se tě opýtať, alebo dať ti priestor, aby si povedal, že aký je rozdiel medzi touto schémou a nejakou konšpiračnou schémou, či ťa niekto neobvinuje z toho, že vlastne vytváraš konšpiráciu, konšpiračnú teóriu. Jo, no, jako, to je trošku problematický, že já se z toho obvinuju sám pravidelně taky, já mám takový jako trošku problém teďka s tím rozmachem, že jo, konspiračních teorií, jak člověk vidí, kam jako může lidi zavést jako studium různých zdrojů. Tak já nevím, no, problém je v tom, že on nějaký jednoduchý, úplně jasný, podle mě nástroj na rozlišení není. Já mám jako ten rozdíl, který tam vidím, je, že tam je v tu chvíli určitě jako rozbitý vztah mezi tou jako mezi realitou a tou jako imaginací těch lidí, že jsou schopni se jako, když si pak trasujete to, co vám jako předkládají, tak jako to nenachází člověk v tom potom už jako v realitě, že tam se někde rozpadá, začne zjišťovat, že prostě ty věci, které vám tvrdí, jako nejsou pravda, jo. A v zásadě ten princip, jako to, že je to někde nějaká jakoby konspirace, třeba ten příklad toho tabákových průmyslu, ten byl jako reálně potom za vedení konspirace proti veřejnosti odsouzený za je to známý příklad, který jako byl teďka studovaný celkem horem dolem a vlastně je to konspirace a v zásadě můžeme říct, že teda není asi vymyšlená, že jo. Ale a pod něco podobného se trochu jakoby děje i s tím fosilním průmyslem, ale jako je pravda, že já neumím právě jako najít takovou jednoduchou jako vidící linku a celkem s tím mám jako vlastně sám problém, protože bych nerad zkouznout se k tomu jako fantazírování jako velkého subjektu, který tady nás všechny hodí za nitky a my nemáme žádnou šanci nic změnit, protože prostě všechno je jakoby fixní. Nechcem tě úplně zastavit, ale chcela bych vlastně ještě odvzdať slovo trošku aj Marte, ale predtým by som vlastne vysvetlila, prečo vy dvaja spolu v jednej debate a chceme sa teda pýtať hlavne na to, že či dezinformačná kampaň, aký veľký vplyv má dezinformačná kampaň na klimatickú akciu, nazvime to. A o tom by nám možno mohla povedať Marta práve, ktorá má s týmto skúsenosť z prvej ruky. Marta, ty si vo svojej aktivistickej kariére niekedy narazila na to, že by ľudí práve tieto dezinformácie nejak odrádzali od aktivity alebo ich nejako paralizovali? Tak akože určite som zažila, ale na Slovensku mám pocit, že to ešte nie je také intenzívne, lebo ako sme sa bavili, že v Česku väčšinou politici hovoria o dezinformáciách, čo sa týka klimatickej krízy a potom vlastne to prenášajú na občanov, tak na Slovensku zatiaľ našťastie nemáme politikov, ktorí proste by popierali klimatickú krízu, takže to je akože pozitívne, ale určite sú ľudia, ktorí už naozaj že popierajú klimatickú krízu ako takú, alebo hovoria, že to neexistuje, alebo že to nemá naozaj že zmysel, alebo že príroda to zvládne, že čo je akože pravda, ale že vlastne na čo budeme niečo robiť. Takže určite som zachytila takéto vlastne informácie. Teraz ani nepripravím otázku, lebo mi napadlo, ako rozprávaš. Ja som tiež kedysi bola vlastne v jednom z takých hnutí, organizovali sme jednu petíciu a nestracené časa to bolo. Tam sme vlastne časom prišli k takému rozkolu zaujímavému, nie v rámci tej našej malej organizácie, ale v rámci teda našich nejakých verejných výstupov a sledovania tej debaty, že vlastne tam sú ľudia, ktorí tvrdia, že klimatická kríza teda hlavne je spôsobená zlým zadržiavaním vody, my sme si familiárne nazvali vodári a skrátka ľudia, ktorí stávali do toho, že vnímaš aj ty takýto nejaký rozkol aj v rámci klimatického hnutia?
Určitě, ale to ještě možná dám jeden příklad, tak máme aj v podstatě šéfa výboru životného prostředí, jako na Karamutu, čím jako příklad. A když jsme s ním rokovali o naší petici, tak nám vysvětlilo, že to je způsobené fotosyntézou, lebo on se tomu venuje. Takže že to bylo vtedy také celkom zábavné, keď si povedala o té vodě. A samozřejmě aj v podstatě, keď jsem hovorila o klima hnutí na Slovensku, tak naozaj tých organizací je velmi veľa. A každá má nejaký iný pohľad aj na ten aktivizmus ako taký, že ako ten problém riešil, lebo niekto hovorí, že petícia nestačí, niekto hovorí, že privezujeme sa ostrov, niekto hovorí, že obsedme nejaké proste nejakú továren, čiže aj tam sa tie názory aj na ten aktivizmus ako taký riešia a samozrejme aj na to, že čo presne spôsobuje klimatickú krízu. Niekto mne hovorí napríklad, že nehovorí o tom, že vlastne tá zodpovednosť nie je na jednotlivcovi, ale ja to skôr hovorím tak, že keď ten jednotlivec sa potom rozhodne, tak pôjde samozrejme dobre voliť, bude proste štrajkovať a bude zodpovedný, tak potom tie to zmení. Čiže ja hovorím aj, že ten jednotlivé sme veľmi veľa zmeniť a niekto zase v klimatnutí hovorí, že to všetko zmenia proste buď tie firmy alebo politici. Takže sú tam takéto určite rozkoly a asi je to prirodzené. Vojta, teba sa spýtam, čo teba v tvojom výskumu najviac prekvapilo, čo bola pre teba taká najväčšia? Pecka. No, jako pro mě bylo celý jako překvapení, že něco takového jako vlastně bez víceméně nějakého širšího povědomí, aspoň u nás, teďka možná už je to jiný, ale v tu dobu, když jsem začal vlastně před nějakými 6-7 lety trochu víc studovat, takže něco vlastně takového existuje a že je to možný, že je to legální, nebo že za to vlastně nikdo nesedí u soudu, nebo za to nikdo nesedí před soudem, a což teda se mění, teda už v současnosti teďka těch jako převážně teda v USA, ale jinde se už je celá řada soudů právě zaměřená proti fosilnímu průmyslu a tomu financování tady té kampaně. Ale takže pro mě to bylo spíš takový jako překvapení, které rostlo jako dlouhodobě, který začalo, takže jsem si myslel, že jenom akrát si shrnu to, co teďka jako ví klimatologové do úvodu své disertace. A teďka se najednou zjišťoval, že tam je furt, že tady někdo říká, že je konsenzus, a pak najednou, když se snažím dohledat pár jako dat, tak najednou někdo říká přesně, je to voda, ne, je to slunce, ne, ono to není slunce, ono to možná vlastně vůbec neexistuje, a někdo to vlastně možná ani neví, a možná to ani nejde vědět, teďka si říkám, tak tady, jako, jak je tohle možný, a trvalo mi poměrně jako vlastně dlouho v tom si udělat jako nějaký pořádek, a taky mi to teda zabránilo do dělání disertace částečně, protože jsem zůstal v úvodu. Tak, který jsem si myslel, že bude poměrně jako jednoduchý a jsem tam zaseklý doteď. No. Takže pro mě, co bylo jako nejzajímavější, pro mě jako možná, co mělo největší dopady, bylo, myslím si, aféra ClimateGate před COP v Kodani, myslím, 2009, kdy vlastně, to u nás jako rezonuje vlastně doteďka, kdy hackli těm klimatickým vědcům, vlastně byly hacknutý jejich maily a potom selektivně si vybralo jako část té komunikace a obvinil se, klimatiční věci jsou, že falšují data. A to se vlastně potom postupem času proběhlo spoustu, protože to byl obrovský skandál, proběhlo spoustu vyšetřování, ukázalo se, že to bylo teda jako, byly tam teda nějaký problémy, ze kterých byly klimatický vědci obvinění, kteří převážně souvisely s tím, že jako byly, že nezveřejňovali dost dat, ale žádný jako falšování dat se neukázalo, ukázalo se, že naopak to spíš byla jako manipulace vlastně té klimaskeptické scény. Ale na to už se teďka vlastně nikdo nepamatuje. Teďka si pamatuju všichni, že to, nebo aspoň teda v Čechách, nevím, jak je to tady, ale je to potom celosvětový fenomén, takže tam spíš potom asi záleží na tom, kdo to byl schopný jako v tom daném státě popularizovat dostatečně. A u nás to bylo popularizované dost, takže u nás teďka všichni do nekonečna říkají, že ale ty klimatické věci prostě falšují data, oni se vlastně celý vymýšlí, když je to bylo už vlastně deseti vyšetřování a prokázáno, že to není pravda. Ale těmhle vyšetřováním už jako lidi to no, nemají tolik, nedali tolik jako pozornosti. Ano, hlavně by možno ani neverili. No. Pre mňa je fascinujúce, že ľudia veria teórii, že nejaká hrstka vedcov alebo ľudí, ktorí sú na tejto strane, tak majú tak obrovský vplyv, že dokážu práve naopak tých ľudí, ktorí majú dlhodobo generácie už vybudovanú veľkú infraštruktúru moci a vplyv na politiku a tak ďalej, čo sú preukázané veci, tak vlastne dokážu až tak
efektívne vlastne bojovať. Ale to je proste samozrejme, konšpiračné teórie sú trošku ako fantastické, samozrejme vždy. Ale možno ešte trošku upresním tú otázku, že či bol ešte nejaký taký moment, že nejaké prepojenie, ktoré si možno objavil iba ty. No tak já nevím, asi já vyloženě žádný, já jako vycházím víceméně z toho, co už bylo dost publikovaný, já jsem dělal jako syntézu z otevřených zdrojů a co jsem jakoby asi v Čechách dělal, co se tam moc nedělal, byl ten přehled prostě daný dokupy na jedno místo v nějakým jako historickým přehledu a potom trošku jako specificky se dali do souvislosti s českým prostředím. No. A to vlastně nějakým způsobem třeba jako Václav Klaus vlastně propojil ty tři zdroje, že jako překlopení té dezinformační kampaně ze západu, zároveň potom jeho financoval vlastně velký Kellner nebo PPF, která měla hodně svých jako zdrojů taky ve fosilním průmyslu. A zároveň ještě je potom s členem vlastně dozorčí rady dialogu civilizací think tanku, který je zase spojený s Jakuninem, ruským oligarchou, bývalým agentem KGB a vlastně známým Vladimira Putina, takže vlastně tam to bylo taková ta syntéza toho Klauze, že on vlastně byl schopný v sobě propojit jakoby tady tři hlavní, tři poměrně výrazný v českém prostředí, jakoby možná mocenský vlivy nebo něco takového. A tak to pro mě bylo teda při tom vlastně přípravě toho článku docela jako překvapivý, no, něco, co mi jakoby vlastně pak něco vakávalo, že proč zrovna on se stal tak vlastně takovou jako nejvýraznější postavou, no, u nás teda. Ale jinak jako asi jsem, že bych na něco konkrétně přišel, jako za co mi nepřišel nikdo jiný, to asi ne. To je ta syntéza, kterou robíš, takže nemusíš být rovna investigativní novinář, aby si, ale mě napadlo, či náhodou, ale možno, neviem, či otvára túto tému, ale skúsim aspoň tak veľmi skratké, že tá bipolarita sveta je v súčasnosti taká celkom vypuklá, teda USA, Rusko, mali sme to aj zo pár nejakých debát počas tohto týždňa. Samozrejme, aj USA je z veľkej miery závislá na fosilných palivách, takisto aj Rusko, čiže tieto dve sféry vplyvu sa nejako asi podielajú na tých dezinformačných kampaniách. Či to vieš možno nejako porovnať alebo zhrnúť, či je to také isté, alebo či dokážeme tie kampane možno od seba nejako odvýšiť, alebo či je to vlastne jedna tá istá. Mm-hmm. No tam jako pro mě bylo zajímavé vlastně to, že byl tam tento centrum jako dezinformačních kampaní vzniklo asi myslím, že se dá poměrně jasně říct teda na západě a to bylo spojené primárně teda s tím, že tam vznikla vlastně klimatická věda v tom jako pojetí, jaký známe dneska, která je hodně závislá na výsledcích klimatického modelování. Ono jako i Sovětský svaz byl poměrně lídrem v klimatologii do jako třeba v 50. 60. letech, ale začal ztrácet vlastně dech s tím, jak většina jeho výpočetního výkonu šla do vojenství a vlastně Západ ho začal dost předhánět vlastně ve výpočetním výkonu. A vlastně to, co známe teďka do budoucnosti, ty projekce jsou hodně spojené s možností klimatického modelování. A v Rusku se stala, jakože už vlastně klimatologie šla trošku jiným směrem a ten směr byl teda, tam asi nepůjdu do detailu, ale prostě musel se obejít bez výpočetního výkonu a klimatologie začala jako pochybovat o tom, že to oteplení přijde, protože to bylo vlastně výsledek nějakého porovnávání spoustu složek toho klimatického systému, který někdy jsou ochlazující, někdy jsou oteplující, a vlastně ten se ukázalo teda, že pravděpodobně, velmi pravděpodobně bude ten oteplující efekt převládat. A do toho přišel potom kolaps teda sovětského bloku a strašná teda krize ruská, která zlikvidovala klimatickou vědu tam dost výrazně, vlastně všechny ty zdroje už jako nebyly dostupné. A teďka vlastně v tu chvíli ten, ještě Rusko si myslel, ten severně položený poměrně dost, že vlastně bude benefitovat z případného oteplení. Takže jinak tomu vlastně na základě svého klimatologického výzkumu moc nevěřili. Na druhou stranu si mysleli, že případně z toho budou vlastně těžit, na rozdíl teda od jiných zemí. A
A tam vlastně začíná nabíhat ta dezinformační kampaň až později. Vlastně to začíná ten fosilní, vlastně fosilní průmysl, tady se oddělí někdy v těch 80. letech v USA od, jakoby, a přeskočí od toho výzkumu, vlastně, který, na který se podílal i spolupracoval s akademií, s politiky na případné řešení, tak najednou se vlastně překlopil a začal s těma dezinformačními kampaněmi v průběhu 90. let, kdy se jako v Rusku vlastně zásadě v tomhle, na tomhle polu vlastně nic moc nedělo. Ale tam se to mění potom po roce 2000, kdy vlastně nastupuje k moci Vladimír Putin a začíná vlastně ty fosilní paliva, příjem z fosilních paliv vlastně používat k tomu, aby financoval jako vlastně ten boom potom hospodářský, který probíhá v Rusku vlastně tam vlastně 10násobek růstu hrubého domácího produktu za poměrně krátkou dobu a vlastně taky používá to k financování modernizace armády a podobně. A vlastně celá ta, vlastně ta válka a expanzivní apetit Ruska bylo možná těma jako fosilníma palivama a potom kolem nejpozdější jako kolem vlastně okupace Krymu, že, a, nebo anexe Krymu a ještě asi částečně předtím už je právě vidět i ta jako přicházející dezinformace z východu, teda z Ruska, kdy vlastně víceméně u nás třeba všechny proruský subjekty šíří něco jako, že Green Deal je třeba genocidní eugenický plán britského impéria nebo židovsko-satanistický komplot. Jo? Tam jsou ty potom, tohle pro mě třeba fascinující jako sledovat, protože tam člověk sleduje jako takový jako fascinující ty no, příběhy o tom, co všechno za to může, aby vznikl Green Deal a zničil teda civilizaci v podstatě většinou. No a z toho, čo ty hovoríš, sa javí, že klimatická kríza je problém dosť veľkej časti politicky, respektíve riešenia, teda sú zrejme politické. Marta, ty sleduješ podrobne, ak som dobre pochopila, tie stretnutia COP, konferencie. A teraz si dokonca tu odpovedala včera na RTVS, že o živom vstupe, o poslednom, teda COP27. Chcem sa ťa opýtať, čo ty na to hovoríš. Tak pre niektorých, ktorí nevedia, tak alebo vedia, a COP27 je vlastne klimatická konferencia, kde sa stretnú všetci svetoví lídri, aby vlastne nejakým spôsobom sa rozprávali o tom, že či dodržiavajú Parížskú klimatickú dohodu a že vlastne ako postupujú ďalej. No a tento COP 27, bol teda 27, bol v Egypte a teda vôbec nesplnil očakávania, minimálne z môjho pohľadu. Bolo tam viacero problémov, jeden z tých prvých, ktorý som vlastne urála v tej RTVS, bol, že sponzorom COPu 27 tentokrát bola Coca-Cola. Coca-Cola je najväčší znečisťovač planety, pretože naozaj všetky plasty, ktoré, teda veľa plastov, ktoré máme v moriach a oceánoch, sú práve od Coca-Coly. Takže to bol jeden z prvých problémov, že COP bol sponzorovaný vlastne Coca-Colou. Ďalší z problémov bol, že v podstate klimatická kríza sa naozaj týka hlavne momentálne proste rozvojových krajín alebo krajín, kde už v dôsledku klimatickej krízy naozaj zomierajú ľudia, že síce my tu možno sa sťažujeme na to, že je 40 stupňov v oktobri, teda 40 stupňov v júli a v oktobri jeme zmrzlinu, ale naozaj, že v niektorých krajinách už ľudia zomierajú. No vlastne, čo sa týka rozvojových krajín, tak tie práve krajiny tam nemali veľké zastúpenie alebo nemali tam proste prístup k tomu, aby spoločne rokovali s tými väčšími. Takže to bol taký ten ďalší problém a rovnako bol problém, že tam bolo vlastne 600 delegátov práve z tohto posledného biznisu, ktorí tam vlastne prišli a nejakým spôsobom rokovali. Takže tých problémov tam bolo že veľmi veľa. A je to problém preto, lebo je to jediné miesto, kde naozaj títo svetoví lídri sa môžu stretnúť a rozprávať o klimatickej kríze. Že je to jediný čas v roku, kedy môžu nejakým spôsobom tieto veci riešiť. Z minulého COP26 tam bolo v podstate to, že krajiny všetky mali nejakým spôsobom si pretransformovať svoje záväzky, že ako znižia emisie, tak aby naozaj splnili ten cieľ 1,5 stupňa, ako bola Parížska klimatická dohoda. No v rámci toho roku vlastne tieto iba 24 krajín pretransformovalo záväzky, takže zase si nič nesplnili. A rovnako tak z minulého roku, čo bol vlastne taký záväzok, že bohaté krajiny dajú 100 miliard dolárov vlastne priamo krajinám ako z rozvojových krajín, a že vlastne vytvoriť taký finančný fond, no tiež sa to nesplnilo. A vlastne dnes by mal COP končiť v tom Egypte. Ale čo viem zatiaľ z tých aktuálnych informácií, tak sa stále hádajú vlastne kvôli týmto financiám, ktoré by mali dať práve bohaté krajiny tým rozvojovým. Tu sa chcem opýtať, ako to prebieha, ako tam zástupcovia fosílnych
spoločnosti. Ako a prečo sú tam oficiálne vôbec pozývaní? Či tam sú vlastne oni speakrami a keď áno, tak vlastne o čom tam hovoria? To by ma zaujímalo. Akože ja som na COP 26 a 27 akože nebola fyzicky, lebo vlastne v rámci Slovenska tam nikto ani nie je pozvaný. Že, akože chodia tam aktivisti a aktivistky väčšinou z Británie alebo z rôznych akcií krajín, ale že k nám sa to dostane väčšinou online, takže ja som si pozerala pár prednášok a hej, že vlastne práve tí fosílni, všelijakí lídri, tak tam majú často prednášky alebo naozaj, že akože sa tam prezentujú. Takže neviem dôvod, prečo to tak je, ale je to tak. Príde mi to absolútne neskutočné, pretože v jednom z článkov Vojtech priniesol veľmi zaujímavé porovnanie práve ako hovoril s tým tabakovým lobby, ktoré teda vytvorilo veľmi úspešnú dezinformačnú kampaň, ktorá teda časom odznela, už dnes nevidíme teda kampaňu o tom, ako zapálte si a budete zdraví a silní. Ale nie je neskutočné, že keby sme to porovnali, že povedzme na nejakej veľkej celosvetovej konferencii, ako bojovať proti rakovine plúc, alebo ako by sme zrazu mali ľudí z tabakového priemyslu, ktorí budú teda tam predostierať nejaké svoje závery. Určite, akože je to problém a ja som ešte minulý COP 26 bola taká nadšená aktivistka, že super, že som skôr akože komunikovala tie pozitívne záväzky, lebo to vyzeralo dobre. Tam akože boli rôzne, ale vlastne som si spätne uvedomila, že strašne málo z nich sa splnilo. Takže je to taký ten greenwashing a v podstate prvýkrát aj Greta Thunberg odmietla účasť na COP 27, lebo presne povedala, že sa z toho naozaj stále viac stáva proste greenwashingová akcia a je to veľmi smutné. A čo okrem smutku cítiš z toho? Akože jedna pozitívna vec je, že Slovenské ministerstvo životného prostredia tam vlastne prišlo s tým slovenským klimatickým zákonom a v podstate akože chválilo sa minimálne na statusoch, že predstavilo vlastne tým lídrom ten slovenský klimatický zákon. Takže toto je možno jedna z tých akože jediných pozitívnych vecí, že naozaj verím tomu, že ten slovenský klimatický zákon bude fajn. Ale tak cítim z toho takéto zase zúfalstvo, lebo v podstate aj pri tej petícii som si hovorila, že niečo sa zmení a nezmenilo a teraz vlastne, keď je tá konferencia taký jediný bod, kedy sa tam fakt, že diskutuje a rieši sa veci a ani tam sa nič nesplní, tak naozaj, že tá situácia je vážna, stále vážnejšia a cítim asi takú apatiu. Takže je podľa teba cestou nejaká radikálnejšia akcia? Tak ja som z tých aktivistí, ktoré skôr chodia s tými politikmi a rozprávajú sa s nimi a stretávajú. Ale zjavne, ale nehovorím o tebe konkrétne, ale zjavne to nemá domy. Hej, akože je to podľa mňa riešenie, že každý nech si nájde to, čo svoje, čo mu vyhovuje, ale už chápem viac asi aj mojich kamarátov z nejakých kruhov, ktorý naozaj hovorí o tom, že to treba radikálnejšie riešiť, hej, že... Čo hovoríte, alebo čo hovoríš ty na polievanie odrazov polievkami všelijakými? Ale túto otázku som nečakala. Túto otázku som nečakala, ale asi to chápne. Najprv som bola taká, že preboha, že bála som sa skôr toho, že takí tí bežní ľudia, čo ani nevedia, že čo je to klimatická kríza, budú sa na to pozerať z toho pohľadu, že títo klimatické aktivisti to sú úplne šialenci. Ale v podstate, akože tak obrazí, no asi nebudeme potrebovať, keď nebudeme tu mať ani nejako žiť, takže je to zároveň... Viem, čo myslím, ale súhlasím s tebou. Takže nezdielala som to, alebo nehovorila som o tom, že aké je to super, ale zároveň chápem, že proste sú aj niekedy radikálnejšie cesty, ako upozorní na túto tému. Minimálne tie panelové slnečnice boli za sklo, takže sa aj nič nestalo. A Vojta, podobná otázka, čo ty hovoríš na blokády ciest, čo robí Extinction Rebellion, myslím, v Čechách? Je to tak? Ano, no tak tohle je jakoby těžký, no, protože já nevím, já mám dojem, že aby se, že jako třeba možná ještě začnu tím, proč vůbec je ten fosilní průmysl jako na tom kopu a myslím si, že to je daný jako tím, že
celá naše infrastruktura a energetická jakoby, civilizace se furt stále vlastně opírá až na pár výjimek o fosilní paliva. A je to strategická věc, která je infrastrukturní, my se z ní nemůžeme vázat jakoby, jako jednotlivci. To se prostě musí změnit jako skrze nějaký politický proces, protože já můžu si sezit dát solární panely na střechu nebo něco podobného, ale moje děti budou chodit někam do školy, já budu potřebovat nějakého doktora, já budu jezdit po nějakých silnicích a tohle všechno jako je buduje náš jako kolektivní úsilí a který v současnosti je poháněný jako tím spalováním fosilních paliv. A tudíž je to jako strašně těžký problém, který se musí řešit společně nějakým způsobem. A zároveň ta moc je taky toho fosilního průmyslu taková, že ty zájmy jsou tak silný, že je schopný vlastně ten chaos kolem toho dělat, vlastně dávat tolik peněz na lobbying, na kontakt vlastně těch politiků a snažit se jim jako vysvětlit, předkládat nějaký jako cesty, které můžou vypadat pěkně vlastně, které racionálně, ale zase k tomu jako cíli nevedou. A ta vlastně druhá strana, nebo nejme tomu, třeba se opírá tu vědu, má tady ty vlastně cesty jako daleko limitovanější. Takže já si myslím, jako já jsem teda byl i na nějakých akcích Extinction Rebellion, protože si myslím, že je potřeba se kombinovat různý přístupy, je potřeba kontaktovat ty politiky, ale zároveň, co dělá Extinction Rebellion, a třeba řada mých přátel jako je silně proti, jo, a myslí si, že to nefunguje a naopak je to kontraproduktivní, ale já si jako myslím, a je to můj teda ne sociologický názor, ale nějaký, který není úplně opřený o nějaký jako systematický výzkum, ale je to spíš jako nějaká moje občanské přesvědčení, že zároveň je potřeba tomu dávat trošku jako nožičky tím, aby se to dostávalo do popředí nějaký tý pozornosti. Mně třeba si lidi budou myslet, že tady ty aktivisti jsou jako šílenci, ale budu si říkat, ale tak můžu mluvit teda s těma, který budou za těma politikama, který takový makoři nejsou, protože pokud je, jo, což samozřejmě tady řada lidí si myslí, že tak nefunguje, že naopak je diskredituje. A já si myslím, že ve chvíli, kdy pochopí jakoby ty umírnění v uvozovkách s těmi jako radikálnějšími, že jsou jediný lidi, i s těmi jakoby politiky a nebudou vlastně do střetu proti sobě, což se třeba u nás dost často děje, tak jako může nastoupit nějaká produktivnější část, jo. Já bych možná ještě jenom tomu ještě přidal, že tohle není jediný způsob jakoby té radikality. To, že někdo hodil vlastně barvu na Van Gogha, který ještě byl za sklem a nic mu vlastně nestalo, jako je jeden projev, ale máme tady projevy třeba Christchurch, vlastně teroristické útoky, co jsou projevy vlastně ekofašistický, který přichází s takovýma jako vyhrocenými konspiračními teoriemi a který jako říkají, ano, děje se tady destrukce životního prostředí, čelíme nějakému rozvratu a jediná šance, jak tomu zabránit, je vlastně vyvraždit většinu nebílí, teda v tomhle případě, protože to jsou jako většinou rasistický teorie, vlastně vyvraždit tu většinu populace, aby nás tady bylo zase málo a mohli jsme si drancovat jako v tom menším počtu to prostředí, protože v tom menším počtu ta země to jako zvládne. Jo. A tohle třeba jsou příklady, které jako tohohle terorismu, který tady jsou za poslední roky napříč světem. A to si myslím, že třeba jako skutečně něco, co by se rozhodně měli odsuzovat, protože jako cesta buď bude kooperativní, jako se zvládnout klimatickou krizi, nebude jako žádná, nebo bude jí jako efekty ještě horší, než vlastně budou dopady klimatické krize. Ale nějakým způsobem se tady jako házení vody na sklo prostě před obrazem se jako buduje nějaký strašný ekoterorismus, přitom jako případy ekoterorismu tady jsou a podle mě to dost něco jiného. Tiež si myslím, ale možno je to trošku o tých sympatiách, že keď strátime sympatie ľudí, ktorí sú z jednej strany napádaní týmito dezinformačnými kampaniami a z druhej strany sú teda ešte tí aktivisti im zablokujú cestu do práce a sú tam naštvaní a trúbia tam, tak možno, že rozumiem aj kritikom, ale aj obhajcom vlastne tejto stratégie. Sama sa neviem rozhodnúť, ale vždy sa ľudia pýtajú, je to absolútne taká tá omielaná otázka, ospravedlňujem sa, že vám ju vlastne pokladám, ale teda čo sa má robiť? Čo majú robiť ľudia, ktorí nie sú možno priamo publicisti, nie sú aktivisti, necítia sa na to možno, akú majú možnosť, alebo aký postoj by mali zaujať? Marta, možno začne ty?
Tak ja si myslím, že je čas byť klimatickým aktivistom a aktivistom aktivistkou bol každý z nás, ale to neznamená, že my všetci máme robiť všetko a proste privezovať sa o stromy, štrajkovať a vymýšľať petície, ale že každý z nás má nejakým spôsobom vplyv, či už v tej práci alebo v čomkoľvek, čo robí na tú zmenu. Takže ja si myslím, že naozaj, že je čas a ja sa veľmi teším, že naozaj tá téma aj z pohľadu nejakého novinárky sa dostáva stále ďalej a ďalej a že sa o nej píše, že sa o nej hovorí a tak. Takže to je taký ten krátky message a potom ten taký širší je pre mňa to, že že určite už nestačí naozaj, aby sme robili nejaké kroky jednotlivca. Ja sama akože nie je meso, nechodím do takto fast fashion a nemám auto a tak. Ale že aby sme si uvedomili skôr tú občiansku zodpovednosť, že je super, že robíme tieto veci, ale je veľmi dôležité si uvedomiť, že my ako občania máme naozaj že vplyv na to, ako bude proste vyzerať či už Slovensko, alebo či už proste Európska únia alebo svet. Takže tu fakt, že nemusíme hneď všetci byť vegáni a nemusíme bojkotovať fast fashion hneď, ale skúsme sa zamyslieť nad tým, že či chodíme voliť, či proste štrajkujeme, či podpisujeme petície a tak. Takže toto je podľa mňa také, že veľmi dôležité a zároveň je dôležité byť k sebe láskavý. A teraz tu máme energetickú krízu, inflačnú krízu, vojnu na Ukrajine, bola tu pandémia, strašne veľa vecí sa deje a krízy sú naozaj veľmi veľa. Takže je dôležité niekedy proste aj chvíľku si oddychnúť a potom bojovať ďalej ďalej. A aj z môjho pohľadu aktivistky, tým, že sa k tomu venujem už veľa rokov, tak už som asi raz vyhorela a nechcel sa mi to riešiť. Teraz som tiež v takej skôr fáze, že vidím, že čo všetko sa na tom svete deje a že nemám úplne silu stále o tom hovoriť, lebo ľuďom to nespôsobuje dobré, čo sa týka duševného zdravia. Takže ešte to potom by som tak chcel odkázať, že proste vyriešiť by to mali politici a my sa nemali by sme sa až tak trápiť, ale hlavne by sme mali proste voliť a byť zodpovedný občania. Takže za mňa si toľko. Bolo to trošku, pozmením otázku, pretože prišla Galina a trochu mi to nahralo, lebo som sa ťa na to aj chcela spýtať pôvodne. V rozhovoroch rôznych odznelo, čo som viedla za posledný týždeň, že teraz, keď som videla, že ešte takýto človek má deti, tak možno to nie je tak hrozné. Pardon. Ale myslím, že tam bola kus pravdy v tom, že veľa mladých ľudí sa dnes až bojí teda v tej budúcnosti na toľko, že sa rozhodnú, povedzme, nemať deti. A chcem sa ťa opýtať, ako vidíš nádej v tom celom? Veľmi nekarová otázka, ospravedlňujem sa. Teraz mi to došlo, ale chcela sa počuť, že áno. Akože tiež mám dieťa v tomto. No ne, tak já věřím prostě, že budoucnost je nepopsaná, před náma se prostě postupem času ty jednoduché cesty uzavírají a zůstávají jenom ty těžší a komplikovanější a čím díl budeme utále, tak tím prostě budou těžší a komplikovanější před náma, no ale přece jenom to jakoby nám dává, máme jako věda nám dává nějaký výhledy a jak my se s nima popereme, jako nevíme, ale věřím tomu, že prostě se s nima nakonec prostě nějak poperem. A já jsem měl tady jako tohle jako období nějaký jako smutku, deprese z toho, co by mohlo přijít před pár lety a nějak jsem to zlomil s tím, že jsem si vlastně uvědomil, ale že to je prostě horizont lidského života a to nebude. Prostě takhle to je. Bylo vždycky, nám se uzavíře, teda jako spíš mě zavaluje ten současný stek, že prostě mohli jsme mít jednodušší budoucnost pro všechny a komfortnější a to jsme si prostě zavřeli vlastně víceméně sami, no. Ale jako nehodlám nějak rezignovat na život a myslím si, že před náma prostě je teďka dobrý boj, no. že záleží na nás, jak ho povedem. A to, že asi nejvíc mi pomáhá prostě nějaký uvědomění si toho prostě horizontu, že života, že ten prostě skončí u všech, u mě, mých dětí, jejich dětí prostě a samozřejmě si přeju, aby byl jejich život co nejlepší.
A kvůli tomu bych rád, aby se nám podařilo teda dekarbonizační projekt nějakým způsobem zvládnout a rozčiluje mě, když vidím, jako jak otálíme vlastně. Děkuji. Já bych uzavřela tyto moje otázky a dala bych priestor publiku, či se chce něco zpýtat našich hostí. Není nějaká otázka, jak jsem položila. Mne sa skôr páčilo toto, že človek nesmie zostať skeptik. Ako mne sa nepáči ten postoj, keď niekto povie, že ja už ani nebudem mať deti, lebo táto planéta. A to je presne ten skepticizmus. Človek to nikdy nesmie pripustiť. Vždy musí vidieť to svetlo a vždy sa musí snažiť. Ja si myslím, že toto nastavenie je veľmi zásadné v čomkoľvek, nielen v klimatickej zmene. Nezostať skeptikom a Akože tu by som sa vyjadrila, že možno je to niekedy aj v poriadku, lebo sú ľudia v krajinách, kde sa im nežije tak ľahko, ako sa žije nám. A tam už chápem, že proste niekedy rezignujú, alebo nemajú tu nádej a proste je to asi úplne v poriadku. A myslím si, že tak ako sme sa bavili aj o tých rolách aktivizmu, že niekto sa privezuje o strome, niekto chodí za politikmi, tak asi je v poriadku, že každý si prejde rôznymi náladami a ja sama hovorím, že sa tomu venujem 7 rokov, prešla som si rôznymi a oni sa stále formujú. Ale určite by som akože chcela upozorniť na to, že asi tým ľuďom v Bangladeši sa nebude hovoriť ľahko, že veď máme nádej, keď už naozaj tam sa dejú veľmi zlé veci. Takže asi tak, to som chcela doplniť. No, já jsem ještě jenom chtěl doplnit, že taky myslím, že jako dost věcí se mění. Jako je samozřejmě nepříjemný jako vědět, že na začátku 90. let se to skutečně téma začalo řešit. Před náma bylo spoustu prostě vlastně víceméně jednoduchých cest z dnešního hlediska, když se člověk kouká na ty křivky mitigační, které jako ukazují, kolik by, jak pomalu by vlastně stačilo postupem času snižovat emise a teďka vidí, jak dramaticky, jak tím, jak jsme se otálili, jak jako dramaticky ta křivka jde jako dolů a jaký prostředky to všechno bude jako vynakládat, tak je to deprimující jako vidět, že ta cesta tady prostě byla otevřená a my jsme ji jako si dobrovolně zavřeli. Ale na druhou stranu třeba za posledních pár let vlastně ty, pokud teda se naplnějí ty přísliby, které na těch klimatických konferencích padají, tak jako ještě nejsme tam, aby jsme se dostali do nějakého stabilního klimatu, ale ten posun jako je dost dramatický. Jo. Ten třeba před ještě pár lety vypadalo, že budeme směřovat k oteplení do konce století jako 4 až 5 stupňů, což bylo úplně jako vlastně nepředstavitelný svět, protože minulá doba ledová, že byla dejme tomu o 4, 5, 6, záleží která část, nebo která část té doby ledový jako stupňů níž, takže by toho svět úplně jako vlastně, který si ani neumím představit, že ty záznamy ani to je prostě několik let, několik milionů let zpátek vlastně nevíme, jako, jak ten svět vypadal. Ale teďka se současnosti už směřujeme prostě dejme tomu k nějakým, já nevím, zřejmě 3-2,5 stupňům. A když jako si vydržíme tlačit, tak se to sníží, si myslím, ještě níž. A teďka k tomu máme spoustu jako, podle mě dobrých jako důvodů, třeba zbavit se závislosti na fosilních palivech s ohledem na energetickou bezpečnost, vyvázání se z bezpečnost z područí Ruska a z vlastně, dejme tomu, třeba ta covidová krize dala prostor pro to vytvořit nějaký jako restrukturalizační veřejný projekty, když se mluví o Green Dealu, tak vlastně, který byl inspirovaný tím vlastním dílem americkým, který vlastně byl způsobem, jak se dostat, jak překonat vlastně nějakou krizi, tak skrze investice, tak to můžeme vlastně udělat teďka taky, že ta krize vlastně nám dává nějakým způsobem uvolňuje cestu k tomu, aby jsme se teda do toho vrhli pořádně. No. A v současnosti taky ta vlastně energetická krize, energetická chudoba, a tak vlastně tohle dává příležitost se do toho opřít víc, no, si myslím. Takže si myslím, že něco se posunulo a některé cesty jednodušší byly uzavřené, ale jako věřím tomu, že není jenom jeden temný scénář, ale na druhou stranu si myslím, že je důležitý o něm mluvit a brát ho na povědomí a jako i psychicky se nějakým způsobem být schopný vypořádat s tím, že tady to jako vlastně riziko je, protože to nám jako kolíkuje ten prostor, ve kterém se pohybujeme
a vidím, že někdy, nebo že prostě je to těžké samozřejmě přijmout tu vizi toho, že před náma jako je nějaký možná katastrofický scénář, ale no, stále si myslím, že to není rozhodnutí ještě. Můžeme se zeptat, když se chcela opýtat, na čem zakládat vlastně ten názor, že se to ještě dá zvrátit od zkomplikování náročného, lebo vlastně většina přednášek, na kterých jsem byla, které byly vedené klimatologmi, tak bylo, že bohužel už se to zvrátit nedá, že už to bude vlastně iba zlé a vlastně, keď padla otázka, že čo se s tím dá robiť, tak hovorili, že jediné, čo s tím dá robiť, je, že aby se štáty začali připravovat na to, ako budu skládat vlastně tuto zhoršující se situaci, že zvrátit to vlastně nie je možné. A vlastně vyzněte, že tam máte tu věru, že komplikovanou cestou se něco bude tady vyřešit. No, takhle, tak... otázka je, že se bavíme, co se dá zvládnout, jo? A co se může stát a co se nemůže stát. Z těch projekcí se ukazuje, že nějakým způsobem je, já teda nejsem klimatolog, ještě se musím přiznat, takže, nebo přiznat, zopakovat, takže to je moje chápání té věci, jako nějak na základě pár teda nějakých let, musím, jakoby systematičtějšího sledování té debaty. Ale tak nějakým způsobem máme před sebou teda oteplení, který už je nezvratný, protože už je daný jako zatrvačností toho klimatického systému jako takového. Máme před sebou něco, nějaký nezvratný oteplení, který je způsobený s tím, že my nejsme schopni vlastně dneska stopnout. No, my jsme to teoreticky schopni udělat, že by se vypli samozřejmě všechno spalování, ale nikdo to neudělá, protože by to mělo tak negativní důsledky, že ty odložené negativní důsledky pro nás v budoucnosti jsou jakoby přijatelnější. Ale, a teďka se ale rozhoduje v tom, jak bude velký tady ten skok, že dřejmě tomu třeba ten 1,5 stupně, co byl cíl pařížské dohody, tak je stále jako jsou scénáře, které ukazují, že by se toho dalo teoreticky v určitou chvíli určitými způsoby dosáhnout, ale jsou to stále ty dramatičtější a nepravděpodobnější a jako, je to jako víc na vodě a řada klimatologů tomu jako už nevěří, že to je realistická věc. Ale třeba těch 2 stupně, který je už poměrně jako hranice dost jako nebezpečná sama o sobě, ale ještě to není, nebo takhle, to jsou zase různý názory různých lidí. Jako pro některý lidi už hranice 2 stupňů může být měrně jako velmi výrazný riziko až katastrofální oteplení. A potom jsou ještě lidi, kteří říkají vlastně, že to je manažovatelný. Ale dejme tomu hranice 3 stupňů, tam už se shodnou asi všichni, že to je oteplení, že to je prostě katastrofální oteplení, který by se nám zvládalo velmi, velmi, velmi těžko. A takže já třeba, jak sleduju ty debaty, tak 1,5 stupně je prakticky bez hodně radikální transformace a štěstí nedosáhnutelný, to byl ten jako původní cíl. Ale ty 2 stupně ještě dosáhnutelný jsou, když se bude jako značně tlačit, a což ještě není teda ta hranice, jak jsem teda já pochopil, pravděpodobně jako mi nějaký jako nezvládnutelný krize, jo? Nebo že která by... A teďka je ještě spoustu těch různých projevů, které můžou nastat a podle mě, které jako nemůžeme do velké míry ani předvídat. No, já právě jsem byla zvědavá, že na čem to zakladáte, co je akože, ja iba to doplním, že akože štúdie, čo sú relevantné a proste klimatologové, o ktoré sa opierajú, tak teraz sme na oteplení 2,3 stupňa, čo sú vlastne akože relevantné štúdie, ktoré ukazujú, že sa tam hýbeme, takže to som vám chcela akože povedať, že takto podľa štúdie, ktoré sú vedecké, že to vyzerá zatiaľ s nami. Ja ešte k tomu teda, jak k čemu sa, ja sa teda, pro tady ty, vlastně pro ty predikce, tak nejlepší shrnutí je v IPCC, teda v jejich reportech vlastně a to dělá potom přehled vlastně toho modelování do budoucna, na jeho základě se tady ty predikce dělají. A ten těch modelovacích skupin je celá řada a těch jakoby modelů, který se porovnávají, vlastně tvoří nějakou tu vizi jako alternativní budoucnosti, tak těch je poměrně dost. A dost se i jejich výsledky vyvíjí, ale asi ten, o co se opídám, já je teda primárně ten, nebo co beru jako za ten nejrelevantnější, právě shrnutí mezivládního panelu pro změny klimatu,
A pokud, a domnívám se teda, že doufám, že to teda ne, jako nevulgarizuju, jo, protože říkám to, já se spíš zaměřím na ty dezinformační kampaně, takový, který jako specificky tohle je jenom část toho tématu a klimatolog nejsem, ale tak je to, jak to já teda chápu a co jsem se tam dočet a doufám, že se to pamatuju správně, no, myslím si, že se to pamatuju správně. A teda potom ještě některé jako věci sleduju potom od nějak, dejme tomu, v klimatických věců, které jsou dost aktivní ve veřejném prostoru. Já ne, bych tady mohl házet nějaký jména, ale myslím, že to je důležitý, který prostě konkrétně třeba tohle Zeke Hausfather, který hodně píše pro tom i pro server Carbon Brief, který je vlastně takový shrnující server psaný dost klimatologii a popularizuje klimatologii, tak tam třeba se tomu, jak fungují klimatologické modely a tady ty procesy, tak tam se píše po mně jako takových logií, tak dost často je to přístupný dost pro veřejnost. Tak to jsou jakoby takové moje zdroje, no. Ale říkám, klimatolog nejsem, takže možná se taky, nebo taky se můžu mýlit samozřejmě a můžu si to, co jsem se přečetl, špatně pochopit, no. A mě je strašně luto, jak to ty jsou to nejlepší část, ale musíme, čas nám vypršal momentálně a keďže jsme pozvali umelca Tomáša Šranu z Performera až z Fínska, tak aby ta jeho letenka stála za to. Že jsme takto strašně zhrešili v rámci tohto festivalu. A chcem vám velmi pěkně poděkovat. Navrhujem, protože vím, že ta debata by mohla být ještě dlhá, kdybyste mi na můj mail, který mám na stránke, alebo případně si má ještě odchyť, ktokoliv má nějaké otázky na našich zácných hostí, tak kľudne mi napište. Myslím si, že budu ochotní případně nějaké zdroje posunout, alebo doplniť, tak nech sa páči, naozaj neváhajte. A takže vás pozývam teraz na Trojičné námestie, 16:30 začína performance Tomáša Šranu, tak ďakujem, že ste prišli a že ste sa zúčastnili.